stali jsme se mistry světa v hokeji a tak se dneska podíváme na slova mistra, ne mistrů, ale mistra Ježíše Krista, protože mistře tak někdy říkali Ježíši jeho blízcí. A rozebereme si ta slova mistra pomocí elektronické tužky, abychom si rozebrali situaci, o které Ježíš mluví. Takže pojďme se podívat na Ježíšova slova, už jsme je slyšeli, 7. kapitola od 13. verše, kde můžeme číst toto. Vejděte těsnou branou. Prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby, a mnoho je těch, kdo tudy vcházejí. Těsná je brána a úzká cesta, která vede k životu, a málo kdo ji nalézá. Tak jenom pro souvislosti, pro takový širší kontext, Ježíš v této části, která je součástí toho slavného kázání nahoře, mluví o různých situacích života. A v této části, to je už vlastně takový jako závěr, Ježíšova kázání se zabývá dvěma cestami, to je tady, potom dvěma cíly, dvěma druhy ovoce a dvěma domy. To jsou prostě věci, které se tam potom na konci té 7. kapitoly objevují a my se podíváme na ty dvě cesty. Tak Ježíš říká, že je široká cesta. Tak a my, abychom si to mohli lépe představit, tak ne, že bych se tady chtěl nějak předvádět svým kreslířským uměním, ale říkal jsem si, že to může být takový zajímavý si to představit i vizuálně. Prostě Ježíš říká, že široká cesta, a počkejte, a teď si to tady trošku, to já jsem, tak, počkejte, musíme si to tady dát černým, ať to jde líp vidět. Tak, široká cesta, vidíte, opravdu se snažím, široká cesta, a na ní Ježíš říká, je spousta lidí. Já se teď omlouvám, já nemám takový postoj, že lidi jsou tečky, jo, ale nemám lepší způsob, jak namalovat prostě spoustu lidí. Jo, tady za každou tou tečkou jsou prostě lidi. A Ježíš říká, že na ta široká cesta, že tam je ještě široká brána. Takže já si tady domaluju, řekněme, to jsem začal nějak divně. Počkejte, tak takhle ne. No, to kdyby to šlo, takže nevadí. A, už to výborně. Tak, široká brána. Tak, teď mi to snad půjde už. Jo, takže máme širokou bránu. A hlavně tam Ježíš říká, že na té široké cestě je mnoho lidí. Možná jste si toho už všimli, že na kde mnoho lidí, tam funguje takzvaný fenomén davu. Nebo davový efekt. Ten spočívá v tom, že když jsou lidé v davu, tak krom toho, tím se teď nebudeme zabývat, že by udělali věci, které by normálně nedělali, to nás teď nezajímá, ale funguje tam ještě jiný efekt. Ti jednotlivci si tam na té cestě říkají, přeci se nemůže tolik lidí mýlit. Jo, protože vidím prostě ten proud lidí, který jde, přeci se tolik lidí nemůže mýlit. Teď ale Ježíš říká i o destinaci, kam to vede. Že? Kam ta široká cesta vede? A Ježíš otevřeně říká, že to vede do záhuby. Široká cesta jde směrem do záhuby. Tu já nikomu nepřeju, jenom konstatuji, co řekl Ježíš. A Ježíš to realisticky popsal, když říkal, mnoho je těch, kdo tudy vcházejí. Mnoho. A když jdete s davem, tak si málo kdy klademe otázku, jdeme správně? Jo, jen si to představte. Kdybychom šli turistický pochod na 20 kilometrů a jdeme s davem, tak jednoduše pošlapeme dál. Kam jde dav? Že? Protože když jdeme jako dav lidí,
tak důvěřujeme, že ti před náma jdou, kudy se má jít. Naopak, když bychom šli sami, no tak dobře si dáváme pozor. Počkej, tady máme odbočit doprava nebo máme jít rovně? A tohle to je úplně přirozené. Jo, kdybychom se teď rozhodli, že vyrazíme teď spolu tady místo toho krásného archa odpoledne a že někam vyrazíme třeba na nějaké neznámější místo, jo? Tak třeba do Choltic. Jo? To je tak neznámé místo, že všichni známe cestu. Ale těžce se mi teď říká nějaké místo, že jo, abychom nešli, já nevím, třeba do Erfurtu, jo? To je docela daleko. Ale hned bychom zjistili, že bychom šli kam jde dav. Prostě přirozeně, to je normální. A čím ale ta cesta bude užší, nebo čím méně nás bude, tím více si budeme dávat pozor na to, jestli jdu správně. Jo, prostě je to přirozený. Když jdeme po široké cestě, všechno je jasný, všechny cesty vedou do Říma. Čím je to užší cestička, a teď jsou taková normální rozcestí, a ty si říkáte, to doleva, doprava, obě dvě cesty vypadají stejně, tak tam už víc si klademe otázku, jdu po té správné cestě. Takže člověk, jak se na tuhle tu širokou cestu člověk dostal? Prostě se na ní narodí. Je to totiž jedno, jestli jste se narodili do křesťanské rodiny nebo ne, každý se obrazně narodil na té široké cestě. Ano, a ten, kdo se narodil do křesťanské rodiny, tak ten má větší šanci se dozvědět o tom, že vůbec nějaká úzká cesta je. To je ten základní rozdíl. Že vůbec nějaká úzká cesta je a jak se na ní dostat. Jo? Takže řekněme, širokou cestu máme popsanou, tak pojďme teď na tu úzkou. Ježíš říká, že existuje úzká cesta, tak já se tady pokusím snažit takhle nějak, řekněme, namalovat, aby byla úzká. Ale potom, co Ježíš říká, je tam málo lidí. Tam není tolik lidí, jak na široké cestě. V principu je těžší jít po úzké cestě, než po široké cestě. Mohu totiž z ní snáze sejít. Na široké cestě mě tlačí dav dopředu, prostě tam jenom můžu jít s proudem. Obyčejně to bývají, jako jsou dálnice, tak jsou nejlépe udržované. Čím víc jíždíte na okresku nebo na polní cestu, tím je ta cesta horší. Takže z toho důvodu je to mnohem těžší po úzké cestě. A Ježíš říká, že tam je těsná brána. Takže domalu, no tak to se moc nepovedlo, no ale řekněme, rozumíme si, tohle to je těsná brána, vy ji tam vidíte. A Ježíš řekl, že ta těsná brána, že málo kdo ji nalézá. To je docela smutný, když si to tak jako představíme, že na této široké cestě jsou mraky lidí a teď málo kdo nalézá úzkou cestu. Je to těsná brána a teď co si pod ní můžeme představit? No, Ježíš řekl, že on je dveřmi. Že on je cestou, že on je životem. Takže je asi jasné, s kým máme spojovat jak tu úzkou cestu, tak tu úzkou bránu, no s Ježíšem. A Ježíš také mluví o tom, kam vede tady ta úzká cesta. Takže destinace, život. Vede k životu. Ježíš to realisticky popsal, zahuba, život, a smutné je, málo kdo ji nalézá, tu cestu k životu. Chápejme, žijeme ve společnosti, která si tak cení života a přitom ta realita je taková, že málo kdo cestu života nalézá. To, o čem mluví Ježíš, říká, z toho proudu na široké cestě
je možné vyskočit. Můžeme se na to podívat teď z různých úhlů pohledu, ale zkusme si teď pro stručnost říct, co na té úzké cestě je. Když si to budeme aplikovat do životu těch, kteří už jsou na úzké cestě. To znamená, to jsou ti, kteří důvěřují Ježíši Kristu, vešli skrze tu těsnou bránu a jdou po té cestě. To, co bych chtěl říct, nebuďme překvapeni těžkostmi a obtížemi na úzké cestě. Je to úzká cesta. Z principu to je úzká cesta, to není dálnice. Jo, to není letiště. To je úzká cesta. Jedna věc je, co je zajímavé, když bychom si to spojili s těmi slovy Ježíšovými. Ježíš totiž říká, že součástí té úzké cesty je křest. Jo, já ho tady takhle symbolizuju, takhle vlnkama. A protože Ježíš říká, a to je závěr Markova evangelia, kdo uvěří a přijme křest, bude spasen. Jo, takže to je jenom tak, řekněme, pro doplnění, že součástí té úzké cesty je nejenom následování Ježíše Krista, nejenom víra v něj, ale součástí je i křest. No a teď ta naše hlavní otázka je, jak se dostat z té široké cesty na úzkou. Tak v principu víme, úzkou branou, ale co to znamená? No, znamená to jednoduše toto, že jinudy se na tu úzkou cestu dostat nejde. Jenom skrze těsnou bránu. Na tu úzkou cestu se nejde dostat bez Ježíše Krista. Ano, jako lidé se to snažíme nějak jako obcházet zleva, zprava, prostě nechceme se nějak vypořádávat s Ježíšem Kristem. Jenomže, když on je těmi dveřmi, když on je tím životem, když on je tou cestou, bez Ježíše se na úzkou cestu nedá dostat. Jak ji najít, tu těsnou bránu? O tom tady Ježíš přímo nemluví, ale není to neznámá věc. My to známe z jiných částí Bible, ale v podstatě můžeme zapojit i logické přemýšlení. Že jak asi by se to dalo udělat, že se člověk dostane tady z toho širokého proudu sem, na úzkou cestu? Jak se to asi může stát? No, stane se to docela jednoduše tak, že... Čekajte, kam jsem se to dostal? Tak, sem jsem se chtěl dostat. Dostane se to tak, že ta první věc na té, řekněme, na té cestě, která je široká, je, že přijde nějaké uvědomění si. Přijde nějaká informace o Bohu. Začnu přemýšlet. Mimochodem, to je vždycky užitečné, začít přemýšlet. To znamená, třeba vidím stvořenou přírodu, říkám si, tyjo, to přeci nemohlo vzniknout jen tak. Nebo začnu číst Bibli. To je taková ta skvělá knížka, kterou někdo má i v mobilu, někdo ji má papírovou, to je jedno, ale začnu číst Bibli a teď začnu jako přemýšlet, začnu to spojovat. To, co ta Bible mi říká do mého života? Protože ona není jenom souborem informací, abychom se dozvěděli, co se tenkrát kdysi stalo. Ale začnu přemýšlet. Takže uvědomuji si něco. Potom rychle zjistím, když si začnu uvědomovat něco, když začnu přemýšlet o Bohu, když začnu přemýšlet o sobě, tak velmi rychle začne vyvstávat taková jedna nepříjemná věc. A to začnu objevovat svůj hřích. Jo, že to všechno není tak ideální. Nejenom, že svět není ideální, ale že já nejsem ideální.
Takže začnu zjišťovat, to jsem ještě pořád na široké cestě, začnu zjišťovat, se mnou to není ideální. Začnu si uvědomovat svůj hřích před Bohem. A jestli to dojde do další fáze, tak mi to začne být dokonce i líto. Tyjo, co s tím? Co s tím, že já bych chtěl dělat dobré věci, ale někdy to nevyjde. Co s tím? A teď najednou v té Biblii čtu dál a zjišťu, tyjo, teď Ježíš říká, že je možnost odpuštění. Aha, tak první krok, který začnu si uvědomovat na té široké cestě, tyjo, ten Ježíš, on přišel od Boha proto, aby mi mohlo být odpuštěno. Chápete, pořád jsem ještě na široké cestě, protože ještě jsem se nerozhodl, ale přicházím do toho, že uvažu, kdo je Ježíš. A potom, řekněme, to mi cepne a začnu věřit. Začnu věřit. Spolehnu se na to, že Ježíš je tou cestou k odpuštění. Spolehnu se na to, že Ježíš je tou cestou k životu. Věřím v Ježíše, rozhodnu se pro Boha, chci ho následovat a vyjádřím to Bohu v modlitbě. Prostě nějakým způsobem to Bohu vyjádřím, Pane Bože, prosím tě, odpust mi, já tě chci následovat. A šubzo, a jste na úzké cestě. Takhle jednoduché to je. Někdy tenhle ten proces trvá léta. Někdy to trvá 10 minut. Případ od případu. To nevadí. Ježíš tady nemluví o tom, jak dlouho to má být. Ale říká, tohle to je důležitá otočka v životě. Tuhle tu otočku, řekněme, potom nazýváme obrácením. Proč? Odkud se obracím? No, obracím se ze široké cesty na tu úzkou. V podstatě obrácení k Bohu znamená, že se obracím od postoje. Všichni to dělají, a to mě se ospravedlňuje, protože to můžu taky dělat, všichni to tak dělají, do toho postoje, jak to chce Bůh. Tohle je možná, řekněme, základní rozdíl mezi širokou a úzkou cestou. Na široké cestě hledám výmluvy a říkám si, všichni to tak dělají, takže já to taky tak můžu dělat. Na úzké cestě tohle to vůbec nefunguje, protože tam ta základní otázka je, jak to chce Bůh. No a přirozeně teď přicházíme do bodu, ve kterém si potřebujeme říct, po které cestě dneska kráčíš ty? Na které cestě jsi? Může se stát, že si můžeš říkat, já si vlastně nejsem jistý, na které cestě jsem. Jo. Popsali jsme si to úzká, jasný, široká, jasný, ale přesto můžeme mít mezi sebou člověka, který si není jistý. Kde jsem? V takové situaci bych ti doporučil. Mluv o tom s někým, kdo ti pomůže se v tom zorientovat, kde vlastně jsi. A jak se to dá poznat? Jestli jsem na úzké cestě, anebo jestli jdu a zůstávám na té široké cestě. Proč? No, protože jde o hodně. Jo? Ježíš říká, že jde buď o záhubu, nebo o život. Jde o hodně. Buď totiž směřujeme k životu, nebo k záhubě. A je mi upřímně nesmírně líto, že v tomto týdnu vyhasly životy 4 lidí díky srážce vlaku právě tady v Pardubicích. Chápete, právě tady v Pardubicích, kde proběhla rozsáhlá modernizace nádraží, právě tady v Pardubicích, kde tak toužíme potom, aby lidé nacházeli život. Za to se modlíme. Toužíme potom, aby tady v Pardubicích
mohli lidé nacházet cestu k Bohu. Mimochodem, moje maminka jezdí tím vlakem na Slovensko za babičkou. A ukazuje nám to jediné. Lidský život je křehký. My nevíme, kdy je konec lidského života, našeho života. Proto má velký smysl zabývat se, po jaké cestě jdu. Po jaké cestě jdu dneska. Protože to určuje naši destinaci. Určuje to, kde potom budeme po smrti. A všimněme si toho důležitého. Celé to totiž není jenom Ježíšovo konstatování rozehrané situace. Říká, no tak karty jsou rozdány, takže jenom abyste věděli zhruba, jak to je. Ale všimněme si důležité věci. Ježíš to říká jako pozvání. Říká jako pozvání, vejděte těsnou branou. Tím to začíná. Ježíš nás zve. Vždyť tímhletím Ježíš začíná celý tenhle ten obraz, celé tohleto přirovnání o dvou cestách. A já tím vlastně teď končím a prosím, vejděte těsnou branou. Když jste skrze ní už vešli, prosím, držte se úzké cesty. Není to jednoduchá cesta. Ale Ježíš nás pozbuzuje, že ta úzká cesta vede k životu. Ta široká cesta vede do záhuby. Právě proto je tak důležité si vyřešit věci s Bohem. Jak nám apoštol Pavel na jednom místě Bible říká, prosím, nechte se smířit s Bohem. Proč? No, protože my nikdy nevíme, co nás přesně čeká. Co nás v následujících dnech čeká. A jde o hodně. Život nebo záhuba. Takže prosím, berme slova mistra, Ježíšova slova vážně. Nechme se povzbudit, vejděme těsnou branou a kráčejme po té úzké cestě.